Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího pravidelného streamu tady na YouTube. Čau, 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 všichni vás tady zdravím. Vítám, díky, že jste dorazili, i když je venku hezky a tak dále a tak dále. Tak, už jsem tady načetl Ikarus, to bylo úvodní videjko, který nejde přeskočit u téhle z té hry. Super, pokaždý, když ho pouštím, tak na něj musím koukat. Každopádně. Pojďme si dneska zahrát společně Ikarus. Říkal jsem si, že bychom mohli trošku prozkoumat ten ostrůvek, mohli bychom to tam trošku tak jako prolézt, třeba udělat nějaký další level, uvidíme. A prostě a jednoduše si společně užít stream z této hry. Takže tak. No, každopádně, jak se máte dneska, jak se vám daří? Ale ticho, není ticho. Ticho není a nebude. Ticho léčí, ale není, nebude. Co se děje? Dudli, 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 dum. A teda. Děkuju. Hele, on jde zase umírat. Bude pečený slepý, kde minule stream neblil. Je to tak, je to tak, je to tak. Dobrá, děkuju za 52, pane Jerry. Zdravím tě. No a pojďme teda na ten Ikarus, vážím přátelé. Pojďme na to. Čoškolišáku, čau, čau, čau. Jak se máte? Máme mimochodem level 6. Krásný. Tak. Tohle to jsme my. A jdeme na to. Chvilku se to načítá, tahle hra bohužel je taková trošku víc načítací, ale tak to nevadí, aspoň si máme příležitost pokecat. Tohle se mi hrozně připomíná Skyrimový načítání. Celkem pohoda, trošku jsem stěhoval pokoj. Ty brďo. Nice. Hele, já jsem dneska taky stěhoval strašně moc. Jsme dneska s taťkou a s bráchou stěhovali dříví u baby na zahradě. A toho bylo! Hrůza! Hrůza. Ale bylo hezky, možná až moc hezky. Takže tak, no. Takže o stěhování mi nemusíš mluvit. Znám tvůj pain. Takže tak. A jinak mám nové člena. Čau, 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 čau. Hele, možná to tam někde bude a budeš to moc nechat vyskočit tady živě na streamu, tak určitě, určitě nech. Vyskočí to tady na streamu. Každopádně i tak děkuju moc. A pošlete mu spoustu srdíček do chatu. Tak, stojí to za prd, děkuji za optání, co ty? Jak to, tak doufám, že se to zlepší. Tak, já dneska měl závěrečky v autoškole, bohužel jízdy mi nevyšly, ale tak to doděláš, jízdy se dají opakovat, ne? To zvládneš, držím tě palce. Tak, o čem Ikarus je, jsem tu poprvé. Ikarus je klasická survivalovka, ještě jsem úplně nepřišel na to, co všechno skýtá tahle hra, ale zatím vypadá velice povedeně, hodně mě baví. A co jsem tak slyšel, tak jsou tam i bossové, takže máme se opravdu na co těšit. No a začínáme klasicky od nějakých dřevěných nástrojů až po nějaký potom technologičtější. Takže tak. A co Pouda? Pouda bude dneska na streamu na Twitchi. Jinak máme tady naši chajdu, ty textury se budou ještě chviličku načítat. Nebojte se, takhle to nevypadá normálně. A tady máme potom takhle tohle sto. A psali jste mi pod dnešní díl, včerejší díl, tak jste mi psali, že si mám hodit torčku takhle sem. A potom elkem ji můžu zhasínat a rozsvěcet. Takže nice, to je super. Kdy bude miner 3? Netuším, nemám bohužel tyto informace. Jinak jsme zranění a když jsme zranění, tak nemůžeme hrát a to je špatný. Takže budu muset dávat pozor, ale naštěstí jsme teď už nějakým způsobem schopni nějakých soubojů. No a máme ten luk, který jste mohli vidět v předchozím díle, takže bychom mohli zkusit zase ulovit pár nějakých famfuláků, třeba tohohle z toho. Jinak pro ty z vás, kteří tuhle z toho hru třeba neznají, tak nepřátelé jsou tady opravdu obtížní, takže já se zdržím toho zůstat takhle pro začátek na kameni. Tenhle sen padnul teda docela dost rychle, ale to protože máme teď nově lepší šípy, který jsme si odemkli. Takže tak. Tak, výborně. Výborně. Čau jsem tu, čau. Vítám vás tady všechny, co jste zde. A všetkým na kaši, čau. Čau všichni, jak se máte? Takže zahrajeme si Minecraft. Hele, doraž na Beastblock server a tam si rozhodně rád s tebou zahraju. Tak, podařilo se ti dát ten traktor složit? ne, zůstal rozložený, no. Hele, počkej, tady máme... tak to bylo úplně vedle. Mám tři kamenný šípy, tak zkusíme si jmout keu. Ježišmarja. Vixen, zdrav, čau, jak se máš? Já se netrepím do ní.
Vixen, děkuji za 13 měsíců slepice. Děkuji moc. Děkuji za to slepičí členství, moc si toho vážím. Pošlete Vixen spoustu srdíček do chatu. Ty brďo. Stejně jako předtím, když jsme hráli Generation Zero, tak teď tady, sice ne s robotama, ale tady s chuligánama, bojujeme. Máme tady Janulku, máme tady Vixen, starou gardu. tak to se mi líbí, to se mi líbí. Tak. Dobrá, no jak se dneska máte, vážení přátelé? Polda na Twitchi? Ano, bude polda na Twitchi. No, hele, já tady zkusím sejmout tohohle z toho jaguplátka. 222 do hlavy, hezké, krásné. Těch šípů bohužel nemáme úplně neomezeny. Ale jako jde to. Jo, čiš, já si tady zlomím nohu zase za chviličku. Tak, zaříznout, střeba ven. Tak, jaký recept na to, jak získat emoce, krom toho, že se mi je podařilo odstranit po 7 letech? Hele, dej tomu čas. Ať už se ti stalo cokoliv, ono to přejde. Všechno zvládneš, neboj se. A naopak, pokud se ti děje něco zlého, tak když to zvládneš, a já věřím, že ano, tak je to posílí a budeš o to vonačejší a lepčejší. Tak, počkat, ale potřebujeme tady nějaký klacejk. Předpokládám na opravu tady našeho luku. Co se děje? No jistě, já tady klasicky. Opravíme si i ten. Ne, nemáme šutrák. Já jsem si asi všechny věci vyházel doma do té bedny, co jsme si udělali. Takže tak, mám zlomené obě zápěstí, ježišmarja, co si dělal? Si od někud spadnul. Si pamatuju, že jsem si jednou narazil obě kolena a nebylo to vůbec příjemný. Bylo to hodně daleko od toho, aby to bylo příjemný. Jaká stará garda, chci si říct, že jsem starý? Ne, to jsem říct nechtěl. Dobrý večer, podle vyšší doby jsem stihla stream, ako se daří, čau. Ale jo, jde to. No se unaveně, ale skvělo, keby se nás tu více zjde zo staré gardy, že? To by bylo skvělé. To jo, ale tak já jsem rád. Za všetkých. Ježišmarja, už jde po mně. Tak, musíme vyběhnout. A už jdou po mně, já doufám, že se sem ke mně nevyšplhají. To by bylo v skutku nemilé. I když jaguáři většinou mají docela problémy s tím šplháním. Naštěstí. Neuhejbej s tou hlavou, chuligáne. On už ke mně leze. 230! 230, let's go! Hezky mezi oči. No, pojď sem. Teda, nechoď sem. Ne, počkej. Neklepej se, hodnej pejsek. Hop. No. Tak, je hodnej. Hezky lehni. Tak, ještě prasák tady. Ještě máme tady prasáka. Máme ještě nějaký šípy? Máme ještě 34 šípů, tak to jde. To jde? Pojď sem, ale neschovávej se. Neschovávej se za ženskou. Zbavě oče. Tak to nebylo úplně nejlepší. Tak, 222. 230. 226 a krásný, vážím přátelé. Pomalu, ale jistě se dostáváme k tomu dalšímu levelu, což není, jak by se mohlo zdát, tak snadné. Tak, jako se voláš v Minecraftu? Jako tady, na kaši. Je to tak. Tak, pozbíráme kostičky. Spadl jsem ze skateboardu na rovnice, kde se vysekala půlka oce a kutál jsem se 20 metrů z kopce, ježišmarja. No ty máš ale hezké zážitky tohle teda. To ti nezávidím, ale tak snad to bude brzo v pohodě. Tak. What? Vixen tady posílá 1000 korun českých donate. Vážení přátelé, tak to by si zasloužilo obrovskou porci srdíček do chatu. A označte Vixena, napište něco hezkého. Vixen, děkuji hrozně moc za takovouto bombu. Tady takhle hnedka na začátek dnešního streamu. Děkuji moc, si toho vážím. A jak říkám, už ať všichni pošlou srdíčka do chatu, co se jich tam vejde. Děkuji moc, Vixen, děkuji, toho si moc vážím. Tak, něco hezkého, ano, ale ne doslova, že napíšete do chatu něco hezkého. Tak, ježišmarja, napište ale opravdu něco hezkého, třeba Vixen je nejlepší. Tak, pojďme si zatočit každopádně ultimátním kolem šmoulů a smůly. Pro mě? VIPčko, Vixen, máš mě VIPčko na Twitchi, přihlaš se o něj a bude ti naděleno. Děkuji moc, děkuji moc. Děkuji, to si vážím. Tak,
No dobrá. Budeš ještě zabíjet ještěrky? Ještěrky, no. Ještěrka mě minule docela pozdobřila. Já tady koukám, že tady mám nějaký jeden point a jeden talent. Tak, něco hezkého, věc si nejlepší. Yes. Děkuju. No a my bychom si mohli odemknout... Máme podlahu, máme toto. Half pieces tady můžeme taky odemknout. A tohle se vyžaduje level 10. No tak já bych zkusil možná ten oxidizer, protože budeme potřebovat nějaký ten kyslík. Dixon si bombastická, ano správně. Nice. A jinak ještě všichni čau. Zdravím vás, vítám vás, co to je tohleto? Co to je? To je medvěd? Nevím, co to je, ale vím, že se to na mě řítí. Je to medvěd? Ježišmarja, tak to jsem ještě nepotkal. Hop. Ježišmarja, dobře. Tak, Vixen, ještě jednou děkuju hrozně mega moc. Tak. Pojďme zkusit medvídka. Já jsem si potom vlastně mohl asi, nebo možná měl, odemknout nějaký ty kostěný nástroje. Že ano. A předpokládám, že ten nožík, aby jsme mohli potom skinovat i takhle velký zvířata, protože předpokládám, že stejně jako ten bizon, tak tohle to asi nepůjde úplně oskinovat. Oskinovat. Jde? Jde to? Tak já netuším. Dobře, děkuju moc ještě jednou. Level up! Let's go. Krásný, nádherný, úžasný. Dneska se daří, děkuju vám za to. Děkuju. Dneska se daří, máme level 7, to znamená, že už nám zůstane. Tak, nice. Já si tady takhle povylezu, aby na mě nemohli. No a... Tak na oslavu, staré gardy. Děkuju ještě jednou. XD. Stará garda. Yes, děkuju moc. Oh, hnedka, rovnou. Ještě Dark Fox posílá 199. Děkuju moc, Dark Foxy, děkuju moc. Děkuju, moc si toho vážím. A pošlete mu taktéž spoustu srdíček do chatu a pošlete mu taky něco hezkého. Jakože velice fajn. Tak. Vítejte na dnešním týmu, hrajeme Mars Colony Hunter Simulator, bavte se. Ne, toto je Icarus. Žádný Mars, žádný kolony, žádný simulátor, no. Ale tak, no. Jinak můžeme potom jít taky těžit dříví, aby jsme si mohli postavit nějaký pořádný domeček. Nejsem si ale jistý, jestli ten náš domeček vydrží potom tu bouřku, takže s tím bych byl asi ještě opatrný. A měli bychom se jít taky brzy, velice brzy napít, takže možná bychom mohli zkusit. Já zkusím. Ahoj Nakaši a všichni přísledující. Ahoj. Taky hrají tuto hru a co už tady? Mám 12 level a začal jsem na té druhé lokaci v tom údolí. Ano. Zatím jsem zemřel pouze jedna. Vy jste mi psali, že tahle je nějaká těžká, tahle lokace. Že jsem si zrovna vybral krásně. Dark Foxy, každopádně děkuji za 199 a děkuji všakole za 199. Děkuji moc, Děkuju moc i tobě, pošlete Šakalovi spoustu srdíček. Čtyři vajcia. Ježiš, tamhle je krokodýl. Vixen je nejlepšejší. Moc se mi líbí Icarus. Příjemnou zábavu u hraní tobě a přikoukaní vše, co koukají. Já užil už sluníčka, má kůže vypadá jak křupavá kůrčička. Všem přejím mír a smích, hlavně žijte každý okamžik. Někdy i vteřina změní vše. Je to tak? Šakale, děkuju moc za 123 korun českých. Děkuju moc, pošlete Šakalovi obrovitánský porce srdíček do chatu. Já doufám, že sem nevyleze. Já doufám velice, že sem nevyleze. Tak, ježišmarja, on sem vylejzá. What? Počkat, co? Sally tady posílá 1500 korun českých. Tak vážení přátelé, já si myslím, že bychom zase měli poslat pořádnou porci srdíček do chatu. Sany, děkuju obrovitánsky moc. Děkuju moc. 4 vajce a pražská šunka. Ano, téměř.
Sany, děkuju moc za nový top do dnešního streamu. A teď už se nám tady ale vyloženě schází ta stará garda z Generation Zero. Děkuju moc si toho vážím, pošlete Sany obrovitánskou, ale vyloženě obrovitánskou porci srdíček do chatu. Já teda se musím tady nezemřít. Na krutou smrt. Opravdu je stará garda zpět. Děkuju moc si toho vážím. Sice tady nebojem s robotama, ale tohle jsou taky pěkný kulišáci. Tak, jej, mě se zlomil luk. Co s tím budu dělat? Já nemám kacek! Ježíš, jak mě našel? Jak mě dohnal, když má kašel? Jej! Ježíšmarja. No, dobře, ale nevadí. Neboť, máme postel. A sedmý level. Sany, děkuju ještě jednou obrovitánsky moc. Moc si toho vážím, napište zase něco krásného o Sany do chatu, třeba že je nejlepší. Všechno znáte. Discord ADD, Sany, my už se asi určitě máme, že ano? Ale jestli si přeješ, kdyby jsi si přeješ, tak můžu klidně zahlačit ještě jednou. Tak. Dobrá. Krásně posíláte srdíčka, děkuji moc. Nemusíš připínat na sekeru kvůli rozbíjení koster, stačí nůž. Fakt? OK. Dobrá, děkuji za rady. Děkuji. Tak. No dobrá. Pojďme si pro naše věci. Tak. Chtěl bych sem ti zavolat. Nevolej, nezvedám. Omlouvám se, ale volání nepřijímá. Je to tak. Jdeme si pro naše věci. Někudy. Pokud se mi to podaří. Tak, a ten krokodýl už tam není. Plazy v téhle stéře, vážení přátelé, jsou ještě nad moje síly. Protože z nějakého důvodu jsou to prostě horolezci. Je to tak. Tak. Že díky Nakimu. On nás spojuje přeci. Já spojuji. Ale vážní přátelé, vy tady tvoříte tu atmosféru. Děkuju moc, děkuju za to. No a tamhle máme komoďáka, ježíšmarja, no tak na toho se teďko úplně necítím. Tamhle máme toho krokopárka. No tak na toho taky teďko nepůjdu, no. Jsem v obležení plazů. Jsem vyplazený jako jazyk. A já ani nemám klacek. Jarda Andy giftuje jedno členství. Děkuju moc, Jardo. Taky Jardovi pošlete spoustu srdíček. A giftuje to pro Sany. Děkuju, Jardo. To si mega moc vážím. Děkuju, pane. Děkuju. A Sany, užívej členství. Tak, krásný. Ahoj, holka jedna ušatá. Tečka mnočus všichni. Pěknou čau, zábavu šitci. Já si už dáš zase po mně. Já padám tady někde dolů. Rychlý uprk. Uprk klichlý. Tak, dobře. Tak, děkuju moc ještě jednou. Jardo. Děkuju moc. Já si chtěl říct Jerry, ale nebudu tady líkovat. Dobře. Tak, já bych teda tím, že máme teďko na začátku, tak za A zvolil nějaký ty talenty. Měli bychom něco vylepšit. Co bychom měli vylepšit? Nějaký techtre mechtre. Level 10 ještě nemáme a ještě ani zdaleka mít nebudeme. Potom tady... Splint a suture kit. To je něco, co bychom měli se naučit. Tyhle ty bandáže. Pak je tady tenhle ten bone knife. Tak jestli... OK, ale tam máme nějaký větší yield ze skinningu. To by se možná hodilo, to si možná časem taky odemknu. Ale já bych potřeboval tenhle ten kit, vážím přátelé, na to, abych se vyléčil. Takže tohle sto. A na zlomenou nohu zatím necháme tohle sto pejt. Víte co, pojďme si odemknout ten nůž. Ojoj. Ale nemáme klacek zase na ten luk. Nenašel by se tu nějaký klacek? Dveře a postav tu chloupu. Dveře! Správně. Dveře máme kde? Máme jeden bod. Co tady někde dveře? Wood door. Dobře, tak jo. Tak dveře máme odemknutý a máme tady teďko dva body talentu. Psali jste mi, že to tady jde přepínat.
Což je dobrý zjistit. Těch talentů je tady fakt spoustu. My už teda ale životy a staminu máme vylepšenou. Habitace, co tady máme? Stamina regenerace, to by se mohlo hodit. Durabilita na věcech. Jasně. Crafting cost, wooden buildables a tak dále a tak dále. Combat, tady to mě zajímá. Rychlejší pohyb, když držíme luk v ruce, to by se mohlo hodit. Cheaper bow crafting, to by se taky mohlo hodit. Tohle to míň bere staminu a je tady faster bow reload. Já bych potřeboval nějaký damage. Větší damage. Arrow speed. Accuracy. No, to bychom možná mohli udělat. Potom tady máme blady a firearms. To jsou potom pušky. Já když si teďko vylepším to, luky, tak mi to potom bude chybět tady v tom, ne? Staminu regen. Ukáž. Stamina regenerace. Jako mohli bychom. Možná. Myslíte, že si mám dát stamina regeneraci? Tak. Každopádně. Oni se k tobě plazí, ty si stěžuješ. Já si nestěžuju, že se ke mně plazí. Já si stěžuju, že mě drásají a trhají svými zuby a drápy. To mě trápí. Dobře. Jo. Dobře, tak jo. Tak regeneraci staminy bychom mohli taky vylepšit. A repair, movement speed, firewacker. Tímhle tím firewackerem mimochodem zhášíme plameny. Takže to je něco, co bychom potom taky možná časem měli udělat. Pojďme teda vylepšit ještě tohle z toho 15% stamina regenerace. Máme tady jeden solo, base health regen, nebo movement speed, nebo increase to melee damage. A pak je tady obecně vylepšení damage. Co je tady? Base stamina. Více staminy? To by se možná taky mohlo ale hodit, ta stamina. Tak pojďme si to tady do toho hodit. A aspoň budeme trošku staminatější. Dobře. Tak. Klasický holky, kde je problém? Jako přirovnáváš holky k krokodýlům? To je docela zajímavý přístup, ale dobře, hádat se nebudu. OK. Ty ještěrky asi mají rádi kuře? No jako určitě, samozřejmě. Samozřejmě, pojďme zkusit nějaký strom. Tam z toho dostaneme nějaký klacejk. A bude to. Posekáme větve. Krásný. Tak, bum bum bum. Zasbíráme i nějaký dřevo, to se taky bude hodit. Tak. Aby jsme měli z čeho stavět potom. Co si nějaký achievement, Lumbergidr. OK. Tak, přirovnám holky k tomu, že škrabou a drásají. dobře, listen. Tak, dobrý večer všem, čau, jak se vede? Jak se máte, vážení přátelé, a ještě ke všemu vás poprosím o další, ještě jednu, čau, kam to zalezlo, ta kláda? Ještě jednu velkou porci srdíček pro Vixen a pro Sunny. Děkuju moc toho vážím. Tak, dobrá, taky pro Šakala a taky pro Dark Foxe a pro Jerryho, no samozřejmě pro všechny. Tak, já se musím podívat, jestli náhodou tady v okolí nenalezneme nějaký chuligážníky, který by nás chtěli třeba sníst. Protože jakmile se k nám dostanou, tak to většinou bývá docela game over. Ale potom tahle hra samozřejmě je. Tak. No. Jsem trošku od barvy, ale vede se dobře. Od barvy. Teda. Lepší od barvy než od larvy. Tak, pozbíráme tady nějaký klacky a fiber z těchto těch keříčků. Začíná se nám trošičku smívat. Mě by zajímalo, jestli už budeme schopni použít tu postel, protože jestli ano, tak krásně přeskočíme celou noc a to by bylo tak moc skvělý. Tak, mám pro tebe hru a chceš? A ne, nejsou to slepice? Nejsou to slepice? Tak to nechci. Ne, dělám si srandu. Jakou hru? Doporuč. Doporuč, rád se na to podívám. Jo, tohle je obilí, aha. Kubilí. Tak, tamhle někdo pochudává, to je jelen. A já už tady vidím úplný prd. Ještě tím, jak tady na mě všechno svítí. Tak. V téhle hře mimochodem, pokud se orientujete podle sluchu,
Jde to. V noci hlavně. Ale je to dosti děsivý. Všechno se zdá, jako kdyby bylo hnedka vedle vás. A všechno vás chce sežrat. Úplně všecko. Já si zkusím tady nakopat možná nějaký obsid. Takže, který těží místo toho, aby si opravil luk. Tak můžem, že jo? Co to bylo? Tohle se taky opravíme. Tak. A... co je? Dobrý. Obilí rovná se chleba? Minecraftu ano. Otázka je, jestli tady. No hele, ta stamina se doplňuje trošku rychle. Není špatný. Není to špatné. Tak tam máme nějaký ty oxity. Já si potom udělám teda ten vybambulávátor. A zkusíme si potom udělat nějaký ten kyslík teda. Pojďme. Ježišmarja, takhle nahoru. Dělá se tu něco zajímavého, přečetl jsem až teď spoustu zajímavých věcí, udělali jsme další level. Tak. Práci zraní musíš odemknout sadu na šití, ale vyléčit se. Jo, to je pravda, tu jsme odemkli. Čiliže, sučure. Tak, nice. Ice water, nice. Můžu to použít. Yes, konečně nejsme. Yes, toho života, co teďka máme, nice. Tohle to mě trápilo už poměrně docela dost dlouho. Dobrá, tak jo, pojďme se vyspat. Dokud... počkej, co? jo, aha, dobře, tak. Dobrý, pojďme se vyspat. Tak, campfire. You can only sleep near an active campfire. Ah, dobře. No tak to asi není úplně problém. Tak, campfire, zkusíme udělat tady za zdí. Zkusíme to, jo? Zkusíme to. Campfire, nemám na to šutráky. Skvělý, no, tak budu muset tady obětovat svůj kámen, kámoš. Který mu bude potom chybět, určitě. Zcela určitě. Hled, kde ho sebereš v mrazáku. No, ono, tady v téhle hře si můžete na začátku vybrat, kde se spavnete. A spoustu z těch lokací jsou právě ve sněhu, nebo v ledu. Takže si myslím, že to je tam právě z toho důvodu. Tak, ohniště. Krásný, nádherný. Máme na sobě brnění. Koukám, že se nám trošičku ničí, tak ho opravíme. No a deploy. Deployáda babuláda. F to interact a activate. Žum. Jak vždycky zažehne. Tak, kámen zde. Ano, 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 přesně tak. Přesně tak. Dobře, tak tam dáme nějaké dřevíčko. Aktivujeme to. Mohli bychom si možná toto nechat vypéci, když už se nám to tady vypéká. Tady máme nějaký masíčko, zatím jídlo, teda hlad úplně nemáme. Tohle to tam taky dáme. Stringy mít tam taky dáme, opést, všechno si opečeme, úplně všechno. Tak, teď tady na nás všichni. Takhle žbrblíkaj a my se jdeme vyspat. Počkej, co? You can only sleep between 6 PM a 7 AM? No, ale teď je 7! Počkat, ale... jakože už jsme se vyspali, nebo... nebo co? Je možný, že už jsme se opravdu to vyspali? Nice! Tak to bylo hodně rychlý, ale OK. Tak jo, zasneme naši torčku. Tak tady to máme jak? Tady to máme všechno přepečený? Ne, ani nic. Ale můžeme si vzít tohleto, cooked meat. Charcoal si tady můžeme vzít. Já to tady nechám asi takhle běžet. Budu doufat, že nepřijde nějaká bouřka. A půjdeme na nějaký další lovení. Co vy na to? Co vy na to? Jak se máte, vážení přátelé? Já si udělám tu bambuli na kyslík. Ah, pravda, to bychom taky měli udělat, no. Máte pravdu, doufám, že mi to tady z toho nechytne. To bylo skutku nemilé. Tak, crafting. Bambule? Kde je bambule? Serváci, čau, děkuji za 25. Ne, chudák kámen, ty si ho zranil. Za to nebudeš spát už nikdy. Já jsem ho nezranil, já jsem jenom trošku pohmoždil. Jenom tak trošku. Ale bylo to nutné, serváci, promiň.
Je mi to líto. Je mi to líto, ale já to kamennému lidu ještě oplatím. Budu kameny jenom sbírat a ne kutat. A další věci. Zmenšil. Ano, já jsem ho pouze zakulatil. Dovnitř. Tak. Dobře, pojďme tady deploynout tenhle ten oxidizér. No shelter, Ježíši Maria. Já bych si tady opravdu měl udělat nějaký pořádný baráček, protože to, co tady máme, jak no shelter. Teď to tam bylo. Tak ho seberem a zkusíme to znova. Tak, deploy. Mně se nelíbí, že vedle slova deploy je slovo destroy. A vypadá úplně stejně, ale destroy znamená něco opravdu. Ale opravdu jinačího. Dáme tam 10 oxidů. Cool. Consume oxygen. Dobře. Tak jo, tak jsme si nadejchli. Dobře, nice. Dobrá, servaci, děkuji moc ještě jednou za 25 a pošlete mu spoustu srdíček do chatu. Ahoj, pane Nakashi, u mě na 100%, teda co ty? Co? Kde? Jak? Proč? Kde? Co? Tak, v práci nám nechtějí zapnout klimatizaci, takže jsem upečená, bylo tam dusno. Ježíši Maria. Takže tam jako máte klimatizaci, ale nechtějí vám ji zapnout, protože... Nevím, důvody. To je hezké, no. To je hezké. Tak, pojďme tady odložit nějaký kosti. I když nějaký kosti bych si možná měl nechat u sebe, měli bychom si udělat nějaký další šípy. A na to budeme potřebovat klacky a kameň, možná, nevím, uvidíme. Jak jsme na tom teda s craftingem šípů? Těhle z těch lepších? Max. 45 to jde. Tak ten obří baráček si můžeme udělat teď na streamu, to by šlo, no. To by šlo, mohli bychom těžit, mohli bychom postavit a aspoň tím neuteču úplně dalším dílům. Takže tak. Položit nebo rozebrat to vyjde na stejno? Nejsem si úplně jistý. Tak, kůže na buben nám došla. Dobře, máme tady nějakou kůži? Máme tady spoustu kůže. Tak já si nějakou vezmu, dokud můžem. Tak, a necháme si tady vypéct ještě toto. Tak, toto vezmem a toto tam dáme. Tak, krásný. Dobrý, úžasný, nádherný. Tak, crafting, čvachting. Jo, počkat, uděláme si jeden tenhle ten nůž. Ten lepší. A zbytek teda uděláme 16 dalších těchhle těch šípů. Dojdou nám tyčky. No tak to nevadí, tyčky získáme potom, až budeme dělat nějaký ty dřeva. No a měl bych si tady asi odložit svůj nůž předchozí a nahradit ho tady tím kostěným, tím. Tak, co bude na Twitchi? Na Twitchi si dneska dáme poldu, máme ho rozehranýho, jsme tak v půlce hry a je to docela zajímavé, takže dáme dneska poldu. Já se teďko vypravím teda na výpravu se napít. Tak, já si tady najím, napapám. Krásně, nádherné. Jsem ve fázi téhle z té hry mimochodem, kdy už se nespolíhám na to, že umřeme a doplní se nám statistiky, ale že už si i kyslík, jídlo a dokonce i pití obstaráváme sami. Nerad bych tady ale potkal nějakýho šmoulu, takže budeme opatrní obezřetní, když tak hupnu zase na skálu. Kdyby tady byla nějaká taková panenka. Tak. Sulfur, tak jo. Tak jo. Nechtěl bys někdy hrát na Steamech hru Black Hole? Ne. Ne, hele, já jsem jí hrál a velice jsem se u toho bavil. Akorát, že ne tak moc, jak říkám. Hra Black Hole je super, ale není to můj šálek čaje, takhle to řeknu. Tak, ale samozřejmě, tím neříkám, že opravdu je špatná, naopak. Čot. Krokoplátek. No nic, jdeme se napít. Komodo, ježišmarja. Mě tady fakt zůstávají už teďko víceméně, jenom ti to plazy.
A opravdu bych nerad nějakého plaza potkal. Tak, pojďme se napít. Dokonce jsme se ani nenakvasili, tak nice. Krásně nádherný, pozbíráme tady ještě nějaký šišky, myšky a tak dále. Tak. Krásný. Jako s jídlem zatím teďko problém nebyl, ale je to nejspíš tím, kde jsme se spavnuli. Sice je to tady obtížnější, co se zvířat týče. Yeah, Henry! Pane Henry, děkuju za 17 měsíců, ale vaši přátelé mega blázna, takže pošlete obrovskou porci srdíček tomuto mega bláznivému panouškovi Henryho. Děkuju moc, děkuju Henry. A samozřejmě to myslím dobrým. Děkuju moc za podporu, moc si toho vážím a opravdu mu pošlete spoustu srdíček. A napište, Henry je nejvonačejší, jo? Napište nejvonačejší. Tak, děkuju moc, děkuju. A Henry, jak se máš, jak se daří? Co to bylo? Co to bylo? Tak, bum bum bum. Pozbíráme. Tohle máme sticky a máme fiber. Obojí se nám hodí, na šípy i na ostatní věci. Oj, myslel, že to je jaguar, ale naštěstí není. No a aspoň prozkoumáme i tyto končiny této mapy, protože byli jsme na ostrově, byli jsme tamhle nahoře, ale... Small tree, to asi necháme teďko vyrůst. Tak, Henry je nejvonačejší, přesně tak, vážení přátelé, děkuju za to. Na fiber si vyrob srp, dává to mnohem víc, srp. No jo, ale bacha na to, já už mám kladivo a to pak dělá věci. Ale dobře, tamhle je prostě ten krokodýl, který nám tam zahradil cestu jako zahradník. Krásný, opravdu. Velkolepé. Já se pokusím... Stamina depleted. My teďko máme strašně moc života. A strašně moc staminy, to je dobře. Jsme se teďko vyléčili, jsme na tom fajnově, děkuju. A tak, Henry, děkuju moc ještě jednou. A 17 měsíců, to už je notná řádka, děkuju moc. Vlastně ještě příští měsíc už máme výročí, že? Rok a půl. Krásné, nádherné, velkolepé. Tyhle si šutry... Po nich se velice obtížně leze a člověk si tady velice snadno zlomí hnátu, což bych nerad. No ale tady pantátu bych taky nerad potkal, takže radši hnátu než pantátu. Tak, co máš jako proti plazům? Sekeru, luk, voštěp. Jej. Já proti ním nemám nic, oni proti mě furt. Jak dělal, co dělal, ona dělala, no to co jsem měl dělat. Tak. Okej. Okay. Ježišmarja. Jak se máte dneska, vážení přátelé, jak se vám daří? Děkuji, že jste tady se mnou i v takto krásný den. A že tady společně sdílíme tyto zážitky. A závitky. Teda, závitky nezdílíme. Můžete si přinést vlastní, každopádně. Tak, pozbíráme šutráky, nějaký oxity. A bude to... Stone. Tak. Nějací tady nepřátelou kamarádi. Dobrá. Tak pojďme... Pojďme si pozbírat ještě tady nějaký šutry. A pojďme nakutat nějaký dřevo. My tady máme problém, že... Doufám, že se sem nedostane ten krokodýl. A točíš prosím tu stěnu. Jakou stěnu? Jo, tam v tom baráčku. Ten je prozatímný. Já předpokládám, že nepřežije zas tak dlouho, jo? Takže neboj se... I když já nevím, jestli to jde skopat a získáme... Vždycky jedno polínko spadne do textury, nevím proč. Nevím, jestli se dá ten baráček bezstrátově rozebírat, to mi když tak můžete poradit. To si zaříme, super, to je dobře. To jsem rád. A už jsme přetížení. Ojoj. Proč jsme přetížení? Já něco s ním. S ním je masičko. Už... Pořád jsme předtím. Jej. Spoiled meat. No tak... Tak tohle zahodíme. Destroy. Dobře a... Tady jeden dropneme. Ale ne všechny. Tak když. Klácík je důležitější. Tak. Kde to bydlíme? Tady bydlíme nahoře. Tak. Závitky nemám, ale zrovna dodělávám broskový cheesecake. Ty brďo, broskový cheesecake? To zní velkolepě.
Já jsem nezhasnul oheň. Já jsem dobrý trdlo, ale tak aspoň se nám to tady přepeklo, že ano. Deaktivace. Tak. A bude na nějakém streamu? Co? Tak, deaktivujeme to. Tohle to si vezmeme. Tak, jedno ro masíčko. Krásný. Dobře, já si tady odložím něco. Třeba vít, třeba oxid, třeba sulfur, tyhle z čárkouly, lily, fur, fiberu tady máme taky spoustu, který úplně asi sebou tahat nepotřebuji. Sůl, zkažený kytky, stony a tak dále, to by se možná mohli teď nechat nosit u sebe. Tak, tyčky si vezmu k sobě, dřevo taktéž. A ne, potřebujeme ten fiber taky ke stavbě, tak pojďme. Hele, já tady započnu stavbu nějakého nového domečku. Ale kde? Vy jste mi psali mimochodem, že bych si měl stavět domy na těch beamech. Jakože, nejíš. Tak. Přesvědčím se dát průběhu streamu, jak se mi ukáže. Já si myslím, že by se mělo ukázat, že tam někde půjde dát, aby vyskočilo. Já udělám třeba ještě tři. A zkusíme postavit nějaký základy. Je tam farmaření? Ano, je tady i farmaření. Aspoň myslím. Ale jo, myslím si, že jo. Tak, pojďme to deploynout. Dáme tady prostě slope. Víte co, já si udělám haciendu takhle na útesu. To bude bájo. Dobře. Tak. Teďko to tady jde. Takto. Takto. A takto. No, to nevypadá špatně. To nevypadá špatně vůbec. Tak, pak tady máme podlahu. Přemka. Tak si uděláme 4 podlahy. Tak to potom prosím nastav. Ale co? To nenastavím já, to musíš ty. Víš, mě to tady nevyskočilo, to musíš ty dát nějak někde a já popravdě nevím kde, tak když tak jestli budete vědět, tak mu poraďte, že to má vyskočit. Jo, to bohužel já nemůžu nastavit, jinak by to samozřejmě velice rád nastavil. Tak. A tak. Krásný. Sice nám tady takhle pročuhává, ale máme takovejhle krásný výhled. Nice. Tak, co dál? Pak tady máme dveře, rampu. Já nemám ale odemčený, předpokládám, wood window. Ale vypadá to, že možná to půjde dát, že to nemusí být stěna s dírou, ale stačí, když tam dáme potom to window a ono si to tu díru udělá samo. Jo, chápu se. Takže tak. Pojďme teda vycraftit nějaký stěny. A to konkrétně třeba 4 zatím. Dáme zatím 8. Pak na tom navážeme. A uděláme si tady jedny dveře. A měli bychom si udělat ještě tu střechu. Dejme to. Tak, jako strop použijí dřevěnou podlahu. Je to lepší? Tak jo. Tak tím pádem jsem to tady udělal zbytečně. Ale nevadí, to teda dáme sem. Deployneme to tady. Dobře, použijeme dřevěnou podlahu. Ahoj Horikáne, čau Pinky, jak se vede? Jak se máš? No, videa krásný. Krásný. Dobře, tak budeme používat podlahu, budeme to mít takový Minecraftový ty baráčky, ale to nevadí. To nevadí. Otázka, já jsem možná přehlédl, jestli jste mi to psali nebo ne, ale dá se tady potom diskutovat o tom, dá se tady potom prděl cool. Já si to udělám tady takhle. Dá se tady bez zbytku rozebírat? Teď jsem tady zavřený, no, super. Tak. Pojďme tam dát ty dveře. Must snap.
Jejda. Tak doufám, že teďko se opravdu, ale opravdu dají rozepírat ty dveře, ty stěny bezestrátové, protože... Hele, jak to... Jak to dám dobře? Hup. Ne? Dobře, tak ne. Tak jo, co třeba kdybychom si vzali tohleto? Durabilita. Select upgrade type. Repair upgrade. Upgrade, repair. Přijde, že to mlátím, ale to je jedno. Tak, ahoj, mám tvůj merch a jinak o co jsem přišel. Čau, čau, čau. Stavíme si tady baráček, nebo vylevlovali jsme se o jeden level víc. Takže cool. Můžu to nějak to rozebrat? Já jsem tu zavřený. Musíš mít rám na dveře. Já potřebuji rám na dveře. Já tady nemám. Já jsem tady zavřený. Počkat, rám. Window, angled. A že všech tohle tu tady není, žádný takovýhle rám. To tam není. Já mám taky merch. Vážný přátelé, děkuju, děkuju. Pokud máte merch a reprezentujete nás takto, tak děkuju moc. Moc si toho vážím. Can be attached to doorways. Já, jak se odsaď dostanu teďko? Kuk, pojďte mě ven. Podrž R. Držím. Třeba kladivo do ruky. Kladivo do ruky. Ano, wood. No. Furt do toho mlátím. Upgrade, ne, počkat. Glass, aluminium, teď, concrete, stone, interior, wood. Když držíš tu stěnu v ruce a držíš R, tak si můžeš měnit na co chceš. Kladivo a Y. Děkuju, děkuju, děkuju. Tak teď si mě tady chlapče zachránil. Děkuju moc. Tak, nebo děvče. Tak, Erko. Jo, takhle to je. Aha, dobrý. Doorframe. Nice, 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 nice. No tak jo, tak počkat. Takže kladívko. Jum, jum, jum. Krásný. Tak, a tady si uděláme. Jo. Yeah. Ne. Přicházejí větry. Krásný, no, super. Tak, ale dobrý, máme je tady naštěstí. Takže tady uděláme okno. Takovýhle. Počkat, ne. Ty, vošklivej, chuligán. Jarko, tohleto. Tak. Já to tady mám trošku v obráceně, takže počkat, takže si vezmu ještě tohleto a předěláme to. Děkuji za ten tip s tímhle tím jíčkem, to bych asi nevymyslel sám. Tak, a deploy. A tady toto. Tak, no krásný. Krásný. Hurikán, ale už odpověď na jak se mám, máš na Instagramu. Dobře, Pinky. Ale já předpokládám, že se máš úplně nejlépe a nejfajnovejc, protože už máte doma pejska, že ano? Je to tak? My máme dveře. Máme dveře. Nice. Tak jo, super. Tak, krásný, nádherný, akorát fouká. No shelter, ale já mám shelter. Já mám shelter. Mě to sice nevěříte, ale já mám shelter. Dobře. Pojďme teda v tom případě, já se musím nadechnout kyslíku. Pak bychom se měli taky napít, ale to se mi úplně nelíbí. Tohle to potom můžeme zbořit a přestavět někde jinde. Já se každopádně musím nadechnout. Poslal jsem ti tam fotku rostomu, že to je dobře. Děkuju. Já se na něj potom mrknu. Doufám, že mi tady neodletí můj domeček. Jo, přišel vlk a měl velký větry a houknul, fouknul a bylo to. Krásný. Nádherný velkolepý. Nice. Tak, není tady něco, co by nám zabránilo? No longer roomy. Jak to, že tenhle ten nejde skinovat, vážní přátelé? To jsou ty fazole. No jo, no, tak jo. Jo. Blk. Jo, nějak mi to zavání, tyhle šípy. A zdrháme.
A dělej. A nahoru. Ne, nechoď sem. Tímto se omlouvám všem vlkomilcům. Ježišmarja, se nám tady takhle scházejí místní honorace. Tak jo. To by se ale dalo možná využít. Až na toho komoda, který... Teda, samozřejmě... Nebude tak snadno. Respektive se nenechá. On nám ho snědl. Chuligán. Zvá nějakou kulišárnou? To teda. Mám ho zkusit? 62 šíp. Když bychom třeba byli tady. Já to budu tak moc litovat. Tak moc. Tak moc, protože už máme skoro level 8. Ježíši Maria, on je fakt úplně hrozný. On vyleze úplně všude. Já nevím. Vepřovej. No shelter. Já mám ale docela žízeň. To bude za chviličku docela problém. A máme v bejce toho komoda, to taky je trošku problém. Voda do domu ne? O, dá se nějakým způsobem získat voda do domu? Aha, nožem to jde taky. Nice, děkuji. Děkuji za tuto radu. Pořád nemáš přístřešek, chybí ti strop. Já vím, ale já nemám dřevo. Došlo dřevo. Tak. Trošku těžce dýchám, to bude to moje pneumonie, ale pojďme se napít, já si totiž budu potřebovat napít. Tak, piješ víno? Jenom hodně zřídka. Chorá gorila, co by na to řekli ochránci goril? Jaká gorila? Jaká gorila? To nebyla gorila. To byl buffalo. Vývoj, buvol, nebo tak nějak. Tak, dobrý. No, ochránci zvířat by samozřejmě z tohohle nebyli úplně nadšený, ale tak... Tohle je příroda, je to survival. 1v1. Chápeš? Měli bychom se asi skrýt, protože velice brzy nás větry dostanou. Do potíží. Stamina depleted, super. Tamhle ještě prasák ke všemu. Tak to vezmeme taky jinudy. No a... Kudy vítrvané? Storm exposure. Můžu se tady schovat větru? Větru dešti. Asi ne, co? Ale to vypadá, že by ale za chvilku mohl přejít ten dešť. Teda ne dešť, vítr. Je. Dobrý, zvládli jsme to, přežili jsme to. Otázka zní, jestli tam nahoře na nás nečeká nějaký kudy bambulážník. On se vrátil sem dolů, tak snad v pohodě. Pozbírám nějaký kostičky tady, výborně, to je jako ten dětský pořád kostičky. Tak a tady, zařízout třeba jen. Tak. Kapole v reálu by to byl velký přečin zabít tak majestátní zvíře nebo vyhnulý druh, no tak to samozřejmě. A tak o tom se tady nebavíme, že ano, tohle je hra, taky samozřejmě v GTAčku běháš po městě, kradeš auta a zabíjíš lidi a předpokládám teda, že v reálu to asi neděláš. Rozumím ti, souhlasím s tebou. Tak, dobrá, přežili jsme. Ježišmarja, vítr nám otevřel dveře. A nové možnosti. Tak, dobře, máme level 8, nice. Keď budeš zabíjet komoda, tak vlez do svého domu a přes okna ho zabij. Myslíš, že to bude fungovat, anebo přijde a rozbije mi to tady, rozfláka? Doufám, že ne. Piješ pivo či kořalku? Hele, pivo jednou za čas. Ale zase velice zřídka. A kořalku ne. 1v1 jen zvířata nemají bod oživení, i když, kdo ví, zabiješ NPC z rodice nový lepší NPC. No právě, oni mají respawn. Bone cycle bychom mohli udělat. Já bych si ale každopádně asi měl udělat tenhle ten fire vekr. Vekr. Bone spear by se taky hodil. Ale my s ním teď úplně...
úplně neto. Možná bych si mohl udělat boty, ruce, nohy. Něco. Tady to máme, tady tak nějak teďko nepotřebuju z tohohle asi zatím teďko akutně nic. Tak pojďme si oblíct boty a pojďme si oblíct nohavice. Budeme na ruce, budeme hambatý. Tak a talenty. Talenty, no. Solo talenty bychom mohli zvýšit možná tu staminu. Stamina, regenerace, movement speed, ten by se taky hodil. Melee damage by se taky hodil. Podle mě, já bych měl dát tenhle ten damage, protože to nám potom odemkne tyhle ty lepší damage. Takže dáme tohleto jako investici do budoucna. Tady máme jeden point. OK. Přístroj na vodu. Přístroj na vodu, ale počkat. Kde je přístroj na vodu? Já nevím, kde je přístroj na vodu, ten tady nevidím. Není někde jinde. Blueprint na lano a styky z dřeva. Hej, styky z dřeva se nejsou, není špatný. Poison arrow. Tady se dá dělat flare arrowy. Hustý. Hustý. Tak, stavíme regenerace. Zkusíme si tady třeba... Jasně, můžeme si tady... Ano, tohleto, hunger rate, oxygen consumption, to asi úplně nepotřebujeme. Já bych si možná trošku zainvestoval do toho kombatu. Cheap pro crafting, stamina usage, reload speed, hero speed a přesnost. Já tady koukám, jestli se nám... Tady je bonus damage. Tak bychom možná měli odemknout tohleto a potom časem zvýšíme damage těm lukům. OK. Hrál jsi někdy hru Sonic Exe? Nehrál. Ale vím, myslím, že toto je. Myslím si, že vím, o co se jedná. Kup. Hej, jsem kolik já ne. Tak nic. Minus šíp. Krásný. Tak, tady máme nějaký surovinky, které teď úplně nepotřebujeme. Nice, tady máme. Mohli bychom se nadechnout. Měli bychom se asi najíst, takže... Snad se mi neudělá špatně z tohohle. Vypadá to, že ne, tak dobrý. Tak, a dáme si ještě jedno teda. Krásný, nádherný, úžasný. Tak. Nějak přeji krásný a velmi zažitý večer a zítra spíše přeji dobré ráno. Dobře, děkuju vám taktéž. Ty piješ magu, viď, jaká je, taky o ní přemýšlím. Hele, jestli máte rádi kombuku, tak je poměrně docela dost dobrá. Já jsem teďko objevil fakt dobrou příchuť a ta je Mystic. Pak mi chutná ještě malina. Některé ty příchutě jsou takový... Hele, takhle, jo? Nejsou to limonády. Nejsou to limonády, takže možná některým lidem by to mohlo připadat ta chuť taková zvláštní, trpká, možná tak jako trošku pálivá mi přijde občas. Ale když se na to člověk zvykne, tak je to fakt dobrý. Neříkám, že je to špatný, je to fakt dobrý i normálně, jo, ale tak. Prasátko, výborně. A jinak mi to přijde docela v pohodě to magu. Akorát je trošku dražší, no. Někdo si třeba, psali jste doma, kombuku dělá sám, to je taky možnost. Tady to máte takový trošku bez práce a trošku koláče. Někomu bucha právě chutná? No, tak to bude chutnat. V tom případě je to fajn. Jsem bohatý, našel jsem zlatou jeskyni, pozor na červa. Zlatou jeskyni? Dobře. OK. Opravuje se to kostma, nice. To není špatný, to je dobrý. Tak. Pojďme teda začít farmit nějaký to dřevo. Asi by se možná mělo. Tak. Prsatko opouluji. Není na dobrou šunku. Jo. Dobře. Tohle rozeber Y. A jo, počkat, a co?
teď úplně nevím, k čemu se to vztahovalo, protože tady je trošku odezva, taky jsem to nevšiml to hnedka. Můžu ptát nosem? Neskoušel jsem to, ale... Ale... Takže já bych to zvládl. Létající Jaguar? Teda... Ty jsi strašný planeťan, co když je to měsíc obíhající plynného obrat? V astronomické vědecké obci se totiž předpokládá, že obyvatelných měsíců je mnohem více a obyvatelné planety jsou... Jsou spíše vzácnost. Jo a XD. Děkuju, létající Jaguare, to máš pravdu. Kuk, nic tady? Ne? Dobře. Jo, třeba to je měsíc. To máš pravdu, no. To mě nenapadlo, vidíš? Jak jsem hloupej? Tak, nice. Zasadil jsem si právě wasabi na zahradě. Počkej, wasabi. Není wasabi náhodou, jakože... Jakože myslíš ten speciální křen? Je to tak? Dobře. Ale tak držím palce s tím. Já mám sazený čili papričky a mám sazený andrešt. Zatím to žije. Takže já jsem happy. Tak. Dobrá. Tak, dobrá. Pozbíráme dřevo a ještě postavíme kousek basky. Já bych si potom měl udělat ten firewacker, když už jsme si ho odemkli. Aby kdyby náhodou přišla bouřka a něco nám to tam zapálilo, tak aby nebyl problémek. A čistě teoreticky potom tu naši baseku budeme moc upgradeovat. Rozebírat se to dá, což je mega dobře. Takže to mám radost a tím pádem není problém. Kein problémen. Tak, okej. Mně se líbí, jak do toho klacku bouchnu, aby jsme ten samý klacek mohli sebrat. A předtím to nejde. Oj. Už po nás jdou. Jenomže se zaseknu. To je docela blbý. Okay. Já ho trošku odseknu, ať sem přijde blíž, ať neplejt vám šípy. Tak, usklený kaktus, co s tím? Pořící dítě, co? Ježišmarja. Tak, tady máme jednoho jaguplátka. Hele, ale jo, zase se nezavzdušňuji tady úplně, výborně. A tady k nám běží další chlapec. Proč bojuje se stromem? Halo? Tak. Dobrý. Skála je kámoš. Nicolas Cage by asi nesouhlasil, ale... Nepočkat, ne Nicolas Cage. Tam byl ten, Sean Connery. Hop. No. No, ale vidím tam krokodýla, toho bych úplně nerad. Nerad bych ho potkal, zetkal se. Tamhle je Ježíšmarja. Komo bambus. Nic. Tak. Tak, dobrý. Tak. Velkovi se zachtělo, šunečky mojí. Jen se na mě podíval a už se bojí. Tak, pojď. Chlapče pejskovej. Nedaří se mi ho trefit do hlavy. Takhle vyplejt vám všechny šípy. Dobrý. Tak, naštěstí nějaký jdou sebrat. Takže cool. Wolfkiller. Už jsme zabili 5, teda 10, 10 vlků. Nice. Jiná formule, přesně ta. Nick Cage hrál ve skále taky, že jo? Se super zmátl. Tak jo, tak jsem měl pravdu. Co ten Komodo tady? Komodo už dokomodoval. Támhle máme aligátora. A počkat. Píchy pích. Tak. Dobrá. Šípy máme zpátky. Krásný, nádherný, úžasný.
trošku blíž, ještě blíž. Když se na mě vyběhne, tak to nebude úplně ideální. Tak, krásný. A já se asi vzdálím, protože tady samozřejmě s Komodem se nechci úplně kamarádit, protože on za náma vylez úplně všude. Chulikán jeden. Zadeš někdy Medieval Dynasty? Medieval Dynasty? Ty, protože to ani nevím, co je za hru. Vím, že to existuje, ale teď si úplně nevybavím žánr. Tak, ale mohli bychom zkusit. Kolik máme šipů? 51. Tak nic. Tak, co to je za hru? Tohle je Icarus. Velice lahodná záležitost. Tak. Ale tak já se netrefím. Dobře, kudy běžel? Tudy. Já doufám, že tady nepotkáme cestou nějakého plástevníka. Dír, já ho vidím tamhle. To je on, ale on mi spadne do vody. Vystrč hlavu. Já ho netrefím, prostě vůbec. Nevadí. Jelena necháme bejt. Už dodělali ten přístřešek, to bychom měli, no. Tamhle máme jaguráta. Ten se úplně jako netrefil, ale dobře. Pojďme aspoň doběhnout, ale totiž docela rychlej, kamarád. Pojďme doběhnout takhle nahoru, tady za náma nemůže. Tak. Hele, jo? Dobré. Takže díky těm kulům si můžeš postavit lovecký posed? Oh, to je pravda. Fantazii se mezi nekladou v tomhle tom. Level 109, doufám, že za ní dostaneme spoustu XPček. Jednoduchý neby stačilo, ale dobře. Tak. Pojďme sebrat zpátky své šípy. A bude to, dávat ti odběr a like, děkuju pane, děkuju. Toho si moc vážím. Tak. Čut, item broken. Mně se líbí, jak se tyhle ty věci fakt jako jednoduše opravujou. Ale bojím se toho, až budeme mít nějaký lepší věci, že se potom nebudou úplně jednoduše opravovat. Tak. Už se blížíme k levelu 9. Spadně za nimi nějaká sranda? To by úplně nebyla sranda, kdybychom dělali celý tenhle ten level úplně odznova. Ježišmarja. Co se děje? To byl strejda Olaf. Teď jeho duše vlka bude tě strašit vždy, když nasadíš šíp do luka. Chudák. Dobře. Just old dogu, děkuju moc. Děkuju. Děkuju za 51. Ne, nebudou mě strašit. Oni chápou moje souznění. Já jsem jako indián. Jo, já beru pouze to, co potřebuju. A to, co chci. A na co mám chuť. A občas něco, co nepotřebuju, ale jenom tak pro XPčka. Ale souznění. Chápeš souznění s přírodou? Tak. Já bych teda rád dodělal, tamhle ten Komodo zase, rád bych dodělal ten level 9. Musíme se ale brzy napít. To série je legendární, mega se mi líbí, určitě v ní pokračuj. Hej, tak to jsem rád. Joj, dobře, ty mi jdeš zrovna do rány. Ale napřed bych já rád neskončil v tlamě tobě. Takže. Level up, vážím přátelé, nice, krásný, nádherný, úžasný. Tak, teď už můžeme v klidu umřít. To se sice říká, ale je to pravda. Ale já si pokusím jít dolů a napít se. Než se nám setmí, protože už se nám trošku setmívá. Tak. Dobrá. Zkusím se tady vyhnout všem plazům. Plazičům. Ta situace s vodou je krokodýl. Pryč. Není ideální. Není ideální, že musíme pořád pokaždé běhat tady takhle dolů do vody a riskovat tím vždycky život, protože vždycky tady je nějaký krokodýl nebo chuligán. Už je let's play na tu hru? Ano. Na mém kanále už mám 3 díly, nebo 4 dokonce? 4. 4 díly z toho. Tady na to plynule navazujeme, ale určitě doporučuji zkouknout. Je to
Znamenité. Tamhle koukám, že máme nějakého jaguplátka taky. U vody. Možná by se slušelo. Já mám potom ale ještě problém s kyslíkem, koukám. Mně. Že to neoběhne, že? Upsík. Náš problém s vodou a kyslíkem se asi brzo vyřeší sám. Ne. Dobře. Jenom critical damage. Pojď. No a takhle nepříjemný je to, když je potkáte tváří v tvář. My jsme naštěstí měli fakt hodně života. Ale... teď už opravdu máme nedostatek vody. Zlomili jsme si nohu. A máme sečné poškození, které si budeme muset opravit zase něčím. Tamhle mě zase něco sežere. Ne, to je jenom jelen. Dobrý. Tak, napili jsme se. Výborně. A dochází nám kyslík. Takže jdeme rychle, urychleně. Se vrátit zpátky domů. Zapneme si tady světlo a bude to. Co to tu je? Člověk si jde na líbí, no a ty tu zabíš kočičku, doufám, že jste hodní. Já jsem vždycky hodnej. Já ji nezabijím, já ji pouze hladím po hlavě svým oštěpem. A šípy. Oxygen low. Tak nedejchej, ne? Lol. Tak. Pojďme zpátky domů. Když to stihnu, už se mi trošku začíná motat hlava. Když to stihnu se nadechnout, bylo by to super, jo? Tak... počkej, tady jsme doma, dobrý. Malem jsem se ztratil. Paní, nevíte, kde bydlím? U maminky s tatínkem. Tak, pojď. Šup! Běžíme! Jo, chápu, jo. Jseš zadechanej, chápu to. Tak pojď, nádech, výdech, kamení. Počkej, jak pick up? Nula, oxid, že? Počkej, ne, kde, co? Počkej, já nemám, oxid, tak, děkuju, ono to vypršelo z toho. Tak. Dobrý. Přežili jsme, tak. Nejchej, kyslík je probřídili. Ano, přesně tak. Je zvláštní, že ty zvířata normálně dýchají a tobě dochází kyslík. Tak oni jsou tady doma. Oni na to asi budou vyvinutí. Budou taky jakože... jakože hodně vyvinutí budou, chápeš? Ten oxid se jde do slotu na autu. No a to jste mi psali taky. A... já nevím, co to... co to dělá. No, to chce prut a hurá na ryby. To by taky šlo. Neky nepřidáš to, že šlení uvidí video dříve, prosím. Ty jo. Jako mohl bych, ale já to teď dělám tak, že prostě video vydávám hned, jak je to možné. Takže tím bych vlastně, ne že bych členům přidal výhodu, ale spíš bych jako všem ostatním přidal nevýhodu. To se mi úplně nechce. Tak, aktiváte. Co děláte? O půl páté. Tak, lehnem si. A jdem si. Krásný. Tak, vyspali jsme se. Začíná den, vážení přátelé. Dobrá, protože na kaši je mimozemštěl a kyslíku nevoní? To je taky pravda, no. Deactivate. Tak, máme spoustu dřeva a spoustu ostatních věcí. Takže, co kdybychom pokračovali tady v naší krasoprasojízdě? Já si tady udělám nějaký podlášky. Podle lalášky. Třeba 5. Vyšlo. Jo. A proč vidím jedno nedostupné video? Jaké nedostupné video? Nemám žádný nedostupný video. Já dělám to, že tě sleduju na streamu. To je dobře. Můžeš si pravým zamířit? Počkej, fakt. A jo, hustý, sice jenom trošku, ale dobrý, nice, ok, děkuju za tyhle ty rady, já bych na to přicházel pomalu a obtížně. Tak, tady to uděláme jak, tady to uděláme takhle,
Tady bychom to mohli udělat... Jak Lent. Třeba tak Lent. Tak Lent. A tak Lent. A to už jsou asi všechny, co? Jsem si měl taky nějaký schovat na tu střechu. Pojďme teda udělat ještě tři. Number 3. Tak. Koček na kyze byl od začátku této v budoucnu nejlegendárnější série. To nevím, jestli je nejlegendárnější, ale... Ale bylo by to cool. Tak, máme přístřešek. Přístřešek. Tak, u Ikarosu máš jedno skryté? Fakt? Jak to? To je zajímavý. A díly 1 až 4 vidíte? Tak, já tady... asi možná zkusím udělat ještě nějaký další podlážky. Ale uděláme jenom jednu, protože navíc nemáme suroviny. Nevadí. Tak. Deploy. No a tady bychom... No to já jsem úplně nechtěl dávat tady. Já jsem to chtěl dát takhle sem, ale to nevadí. Zajdeme si zase na nějaký dřevo. Tady bychom... Takže je to komodo, tady je šutrák. uděláme si tady čestku. Nemáme na to dřevo, super. No tak dolů, jdeme na dřevo. A bude to. Je to nejlepší série ever. Co? Čada. 1 až 4 vidím. No tak to v tom případě vůbec netuším, co tam je za video, ale kouknu na to. Děkuju. Ohniště tam dej. Dáme tam ohniště. Jen si kouknu, jestli mi tady něco nesežere. Byl bych docela nerad. Tak. Dám dostupné všechny díly. OK. Já nevím, je to nějaký podivný. Podivuhodný příběh Benjamina Nakasha. Říkáme, co tam čohá, je určitá strategické... Určitě strategické rozhodnutí, aby to bylo kam umístit ohniště. Ano, ano. Přece to nebudu dávat na dřevo, ne? Oj, dalaridý, tamhle máme nějakého krokodála. Weather event incoming. Bude pršet, tak to je pohodě. Střechu máme. Střechu má, ale k přírodě je slepý. Já bych řekl, že ten krokodýl mě ale vidí. A není to jenom moje domněnka, jo? Protože on mě vidí. A mě vidí čím dál víc. Ta hra něco stojí nebo je zdarma? Je placená. Bohužel je placená. No nic, asi takhle jako popojdu. Pojdu. Pojdu dáli. A budu doufat. Doufat. Že na nás nepřijde chuligán jeden. Jinak měli bychom se asi vyléčit. Já si udělám tenhle ten bumbal. Tak. Včera si do playlistu dával video. Včera? Dobře. Tak, a máme to? Tady to máme. Tak. Proč to neopravilo? Jo, to je wound. Jo, takhle, a na to je bandáž. Aha, tak to jsem to vyplejtoval úplně zbytečně. Dobře, no. Tak. A teď už by to mělo být v pořádku. Tak. No a... Pojďme teda udělat... Mrkejte, jo? Mrkejte. Jsme doma. Jsme nahoře. Tak. Tady nám to takhle kouká. No a já si udělám... Teda... Krejtu. Tak. Je tam jedno skryté video. Já se na to potom podívám. Možná je tam něco pomylem. Tak. Ejajajajaj. Tak. Interact. Tak a do tohohle z toho naházíme nějaké kosti, nějaké klacky, nějaké fibry. Fur. Nespoko. A... Leather bychom tam mohli taky hodit. Šutráky. Další masíčko se nám tam zkazilo. Sud na vodu můžeš? Sud na vodu? Nebo vodu na sud? Sud na vodu, sud na vodu, sud na vodu, sud na vodu, sud na vodu. Nemáme. Nevedeme.
Já bych si měl přinést postel do našeho nového obydlí. Pak mám ještě 3 blueprint pointy a 1 talent point, tak když tak potom to přesuneme. Sebereme toto. Tak. Sebereme, rozebereme tohleto. A tuhle chadičku. Jo, ještě tohle. Tady zatím nechám. Počkej. On to z toho asi vyprchává, ten kyslík. Tak jako koukám. A nebo se mi opravdu doplňuje z tohohle, z toho. Zajímavý. Hledím je to 5 videí, když to rozkliknu, tak tam je 1 až 4 díly. No, a není to třeba tím, že tenhle ten stream je v té samé sérii, ale ještě není publikovaný, protože stále probíhá? To by možná dávalo smysl. Deploy. No shelter? Ty seš no shelter. Počkej, co? What? Ale jak to, že to tam nemá shelter? Op. Shelter. Aha. Teď už to tam má shelter. Dobrý. Tak. A tady dáme to ohniště. Teda, někam. Nebo bychom si mohli odemknout jeden technobambus. Tenhle ten fire pit. Co to je? Co to dělá? Large stone lined pit. Se sto kamení? Teda, Subnautic byla lepší. No jasně, ale Subnautic už jsme dohráli, že jo. Byl tam včera i v sobotu. Tak je možný, že tam je nějaká mailka. Těžko říct. Je to možný, hele. Tak, hele, odemkneme asi tohleto ještě. Příště se nám odemkne další věci. Wood floor, trapdoor, railing by se nám možná taky hodil. Tady jsou nějaký sloupy a tak dále. Schody bychom si asi měli odemknout. A žebříky. Tak odemkneme tohleto. Je tady někde ten sud na tu vodu? Co? To je nejlepší ohniště s velkou kapacitou. Je takhle. Ale to já asi nepotřebuju, ne? Velkou kapacitu, protože zase tolik toho přepíkat nepotřebuju. Tak já si... koupím tohle. Tak a talenty. Tady by se mohli bonus arrow to damage, takže plus 2% damage šípům. A to se hodí. Máme tady krásný výhled, vážení přátelé. Lepší zbraň, abys mohl bojovat i zblízka. No ale já úplně nechci bojovat zblízka, víš? To je ten problém. Tak. Dáme si tady ohniště. Dáme si tady... bimbul bambulát. Zatím máme všechno v pohodě. Měli bychom se najíst. Tohle se nám ale brzo zkazí. Takže já si počkám, až se zkazí a pak se najím toho neskvašenýho. Je docela zajímavé, že se to kazí po jednom. Já tohle hru miluju a to se jen dívám, jak ji hraješ. To je dobře, to jsem rád. Tak, výborně. Konzumace, krásné. Opravdu skutku lahodné. Tak, no a tady můžeme asi vyházet nějaký to maso. To jako nepotřebuji táhat sebou. Všechno, a zkažený hlavně. Tak, mám ještě docela dost dřeva. No tak pojďme. Teda udělat nějaké ty podlážky. Konkrétně... asi... dvě. Railing gate? Wait? To se nám odemklo s tím railingem asi. To bychom čistě teoreticky mohli udělat třeba dvakrát, aby jsme tady měli hejští. Já si tady nechám jednu takovouhle chajdu, původně jsem myslel, že si uděláme velkou základnu uvnitř. Ale asi úplně nepotřebuji mít gigantickou základnu uvnitř. Tak, dáme tady tohleto. A tuhleto. Krásně, nádherný. No a ty railingy dáme... tuhle. A tuhle. No krásný, taková lovecká chajda.
OK. Opět si to lepší maso dává mnohem víc zdraví i staminy. OK. Měli bychom ale vyřešit tu vodu. Jo, a ty schody jsem chtěl. Ty schody. Schodiště. To jsou schody? Ne. Kde jsou schody? Kde jsou moje schody? Wait. Přátelé, vidíte schody? Feet armor. Počkat. Já ani jsem si neudělal ten armor. Koukám. Mně. Já ty schody fakt nevidím. Struktury. Deployables. Střecha s podržením R. A tak proč jsem si to odemykal? Jakože možná se mi to odemklo v tom. To by možná dávalo smysl. Tak jo, pojďme si to na sebe. Už to máme na sobě, výborně. Krásný. Oxy to máme ještě 10. Jo, on postupně ubývá. Koukám. Že mi tady takhle scházejí tyhle ty plazáci. To se mi úplně nelíbí. A dobře, jdeme ještě nasekat nějaký dříví. Tamhle taky. Někdo by tomu měl učinit přítrž. A ten někdo, ale nechci být já. Teda, dobře. Pojďme teda ještě na nějaký dřevo. S tím, že byl bych hrozně rád, kdybych neumřel. Bylo by to fajn. Tu, tak, pozbíráme dřevo. Nevím, jestli tady to sbíráme i fiber. Možná bychom ten fiber měli pozbírat potom někde v keříkách. Tu. Máme zase docela hezky našlápnuto na další level. Takže bych opravdu nerad, kdyby nás tady teďka něco zabilo. Tam jsou bambusáci. OK. Tak. No a pak tedy, že mi tady něco šeredně nepředkvapí. Počkej, ale keříky nám nerůstají. Já myslel, že budou. Jak potom získáme ten fiber? Z čeho? Teda, zajímalo by mě, když jsou tam dost podobné zvířata a koukneš se jim na kostru, mají tam místo na plíce, což znamená, že dýchají plícemi, tak jak to, že ty potřebuješ dýchací masku. Ale to netuším právě. Je to záhada tohoto světa. Možná se to dozvíme v budoucnu, možná taky ne. Uvidíme. Ale já bych opravdu potřeboval nějaký ten fiber. Tak pojďme tady nazbírat nějaký fiber. Budu doufat, že třeba časem nám tam doroste někde. Že se to třeba bude obnovovat, tyhle keříky. Aspoň tyhle keříky. Ale třeba by mohly i stromy. Mně občas přijde, že některé stromy se obnovily. Že se jako objevily nějaký nový. Ale třeba tam nahoře, kde jsme my, tak tam ne. Tak nevím. Je to zapeklité. Je lepší ještěrky než jedovatý hadi? To je jako pravda. To nerozporuju. Nýbrž... jestli mě zabije to nebo to, už je jako výsledku jedno. Tak, tak tady natrhat. Na druhou stranu je tady velká mapa, tak možná nás to potom bude motivovat k tomu trošku prozkoumávat, až budeme mít lepší věci. A s 10. levelem si myslím, že jako přijdou lepší věci. Možná snad. Tak, máme 350 fibru. To je hezké. Tady na mě někdo kokrhá. Hele, jsme jeden klan, jo, kámo? Tak, kolik se končí? V 9 se bude přesouvat na Twitch. Pokud tam ještě nemáte follow, rozhodně byste si ho tam mohli lomeno měli nahodit. Tak jste dvakrát měli nebo mohli a měli? Jestli jsem řekl... Jdu. Oh. Tady je Sparta. Jerry posílá si stopky. Jerry, děkuju moc. Jerry Player CZ. Děkuju Jerry, děkuju. Protože ten Jerry má spoustu srdíček do chatu. Já tady mám jednoho... Nevím, je na jeho voříška. A mám velkou žízeň. Budu
doufat, že mě nezabije, že ne. Dobrý. Ježíš, ale prasátko se nám tady zabloudilo. Já mám ale velkou žízeň. Já si potom skočím pro nějaký ty houby, že v tom si můžeme uchovat tu vodu. Tak, krásný, velkolepý, nádherný. Cesta k dalšímu levelu. Jerry playere, děkuju moc. Děkuju moc. Můžete Jerry mu spoustu cestí kročit. Tak, take all. Hej ten prout. Jak se dneska máte, vážení přátelé? Tak, IKEA nám tam lítá. Chcem vodu, chcem nutně vodu. Komodo? Tudy ne. Tudy teda rozhodně ne. Já si budu muset skočit. Kofaláky necháme být. Já prostě budu muset skočit pro vodu do vody. A nazbíráme tam rovnou i ty houby, když už tam budeme. Teď jde o přežití. Jde o přežití, vážím přátelé. Jerry, děkuju moc. Pojďme zatočit. Nejde to? Jde to. Dneska jde, ale nechce se. Pět kliků! Dobře. Tak nás čeká pět kliků. Já tady jenom teďko přežiju. Nebo pokusím se přežít. Počkej, napíš, jo? Tak, děkuji. Oh, what? Co? Co se děje? What? Je ta voda radioaktivní? Zdarec chlape a všichni v chetu. Jo, takhle. Láďo, nazdar, pane, čau. Ty bláho, děkuju za nový top do nejdnešního streamu. 1986. Rok Láďova narození a černobylské katastrofy. Láďo, děkuju moc, čau, vítej u nás. Vážení přátelé, máme tady nový top do dnešního streamu. A to už je co říct. Moc si toho vážím, Láďo, děkuju moc. Pošlete Láďovi obrovskou porci. Kam zmizela ta ryba? Kam zmizela? Pošlete mu spoustu srdíček do chatu. Děkuju moc, moc si toho vážím. Tady někde byly houby. Já jsem je tady viděl. A zatím si stojím. Ale nevím, kde byly. Ryba! Tak. Rybo, pojď sem. Tak. Láďo, děkuju moc, pojďme zatočit. Protože tady něco nesežere. Pojďme zatočit za Láďu ultimátním kolem šmoulího. Potěšení. Jméno do názvu, yes, máš ho tam mít. Děkuju moc, hned jak toho budu schopný, tak udám pět kliků a napíšu Láďu do chatu. Ne, do chatu. Do názvu tohoto streamu. Tak ale opravdu tady byly ty houby. Ty tu nejsou. Všechny houby zmizely. Někdo je snět. Chuligáni. Láďo, děkuju moc. Jak se máš, jak se vede? Vítej u nás tady. Jak se ti daří? Doufám, že dobře. Ne dobře. Doufám, že velkolepě. Doufám, že úplně nejlíp. Nejlíp na světě plus jedna. To je jakože ještě víc. Tak. Já bych nerad tady zase zahynul. Krutou smrtí. Takže... Hele, víte co? Tady máme to dřevo. A jo. Tak pojďme si ho vzít. Tak, vzali jsme si 100 dřeva. Krásný. A co máme tady? Tady máme ty houby! Yes. Dobře, tak ty si vezmu. To jsou oni, to jsem chtěl. A co si ještě vezmu? Kosti, leather, fur, oxid. Vezmu si ten oxid. By se mohlo hodit. Tak. A půjdem domů. Tak. Chceš říct alertu, než já mám mozkový buněk? No, že nemyslím, ale mám jich dost. Tenhle ten byl konkrétně Láďův speciální, který si vytočil v kole šmůly, takže si ho nechal udělat podle sebe. Nejsou tady ty houby? Moc tomu nerozumím těm houbám, ale dobře. Ale dobře. Až budeme mít příště řízení, tak se právě můžeme napít z ty houby. To by bylo super. Tak. Škoda, že už nejde miner. Jo, ale on bude. Nebo aspoň podle toho, co říkal gamer. Jsem pochopil, že by mohl být miner někdy v létě.
To je celý, co vím. Říkal to veřejně na videu. Tak, žádný zákulisní informace bohužel nemám. Jagulár, dobře. Pana Jagulára bychom možná mohli trošku pozlobřit, ale krokodilane! Zdráme! Prudký útěk, prudký průjem, teda co, utíkáme. Tak. Trefil jsem se nebo ne? Mně přijde, že ne. Mně přijde. Jako, ježišmarja, jsem se zasek. A on už se blíží. To se mi úplně nelíbí. Tak, Jagu plátku, pojď. Ale zase nejmoc blízko, jo? Já mám kočičky rád, ale... Všeho s mírou. Zase tak jako klepka. Zastav se! Tak, nice, dobrý. Ten krokodýl se tam zastavil, naštěstí. Takže snad jsme to zvládli. Tak. Psal nám tady Láďa, jak se má. Jožmarja, co? Zkus podržet R při pokládání podlahy. Docela by mě zajímalo, co by šlo postavit. Dobře, to mě taky zajímá. To jsem chtěl udělat a pak jsem na to zapomněl, takže... Schvaluju, děkuji za připomenutí a děkuji za 202 korun. Šišmarja, tenhle jsem alert. Ten vždycky přijde jednou za tak dlouhou dobu, že já vždycky zapomenu, že tady je a vždycky si toho hrozně leknu. Láďa je mega ultra bombastický, já s tím souhlasím. Přišel jsem zpívat dneska, krásný den, nechtěl jsem sedět u PC a jméno do názvu bych někomu předal. Předal bys někomu? No dobře, ale v tom případě, co kdybys třeba někoho vybral? A Láďo, děkuji moc, moc si toho vážím. Děkuji. Kraftung, dáme tady... Jo, počkat, ale... Kam to spadlo? Nebo to máme v inventáři? Máme to v inventáři, dobrý. Tak, co třeba... Rotate? Tak, výborně. Krásný. No počkat. Listen. Rozblijem to. Vždycky. Hrozně, jak se to rozpadne. Tak, rampa, střecha, schody. Yes. Pojďme postavit schody. No vidá, nějakou štábní kulturu to musí mít, tohleto. Nice, chybí ti miner 1 a 2? Jo, chybí. Chybí mi očička rybí. Ale kdybych je měl, tak bych vás neviděl. Co? Co tam je, ne? Dobře, tak. Pojďme si vycraftit tady nějakou bedničku. Pro Láďu bednáře. Vidíš, Láďo, bys nám mohl udělat bednu, pořádnou. Tak. A... Krásný. No a do ní si uložíme tady tohleto všechno. Já mám 3 ryby. Pustý. No a co ještě tady můžeme uložit? Všechno možný, ale já z toho dřeva spíš udělám něco vonačejšího. Pojďme rozšířit naši platformu tady. Pojďme si udělat pár těch. Pár. Zda jsi tak, až jde to i na konzole. Tyjo, tohle nevím. Možný to je, ale nejsem si jistý. Letající Jaguáre, každopádně děkuji za 202 korun, děkuji moc ještě jednou. No a Láďo, tobě děkuji za nový dnešní top do nejdnešního streamu 1986. Taktéž děkuji předchozím top donátorům Sunny a Vixen. Děkuji moc si toho vážím vás všech. Pošlete jim ještě jednou, prosím vás, spoustu srdíček do chatu. Tak, podíváme se na ty varianty. Varianta je jen jedna, podlá. Dobře. Proč je to teďko otočený? Tudle tudy má. Hello. Proč je to takhle otočený? Nedává to si sel. Ano, můžu to otočit, jo, ale to je jako... Rotate nejde. Rotate nedělá nic. Tak já nevím, podle mě to je. Není to vedlejší, mně se to nelíbí. Já to tady takhle nechci. A zase takhle tohleto. A tady to jde.
Proč to teďko dělá mozaiku? Vysvětlete mi to. Jarkem otáčíš? No. Jo, aha, teď už to jde. A když jsem to mačkal předtím. Ne, dobře, tak... Vždycky hrozně leknu, když se to zbortí. Tak, deploy. Tak. A tak. Krásný, nádherný, úžasný. Bombardiácký. Tak, mohli bychom tady udělat třeba střížku. Krásný. A... Mohli bychom to možná ještě tady takhle zvětšit, aby tady ta plocha pochozí byla taková hezčejší. Tady máme krásný výhled. Na bufaláky, hezky, krásný. Tamhle je ten krokodýl, který ho teda dráždit nebudu. Ale dobře. Jídlo ti zvyšuje staminu a vlevo to vidíš nad jídlem. Jo, no. Měli bychom se něčeho najíst, tak pojďme si zapálit. Oheň samozřejmě. No. Tak, dobrý. Pojďme si hupéct rýbu. Blíž se 9? No, tak ideální. Dneska jsme to chtěli docela fajnově. Udělali jsme docela slušný progres. Já bych teda chtěl zkusit ještě dodělat level 10. Ale možná bude lepší, když si to necháme na díl. Ne na díl, ale na díl. Co mi na to? Jednu líbu. Děkuji. Asi dám líbu. Krásný. Nádherný. Ten kámen před těmi dveřmi. No tak. Ale počkej, on jde rozkopat. Tady se zase servá, co budu se domluvit, ale... Prostě překáží, no. Dobrý. Co tenhle ten? Ten už bohužel rozkopat nejde. No nevadí. Tak, další rybu. A čárkou. Tak, deactivate. Zhasíme to. Dáme si rybu. A budeme mít v bříšku jako v pokojíčku. Tamhle nějaký mola, tamhle nějaký vlk. Trošku mi tam deprimuje ten krokodýl, ale... Máme dostatek šípů? 34. To jde. To jde. Zkusíme... Mua. Ježišmarja, ty jsi nějaký rychlej. Co tam bylo? Ne. Dej mi pokoj. Co to je za bursto pláteníka? Ty brdě, to bylo jak z hororu, když se na mě rozběh. Ježišmarja. Fuj, tak moa už se nedotknu ani kopím. Ježišmarja. Udělat pěkný výpravu do jeskyní, ale se střelnými zbraním nebo jen s nožíkem? No... Zatím jsem žádný jeskyně nenašel. Ale až nějaký najdu, tak určitě prozkoumám. Nebylo docela děsivé. Tak. A co ten vlk? Tamhle máme bláteníky, tamhle máme vlk. Se vohnul. Heptík. Tak. Zdravíčko, vážení přátelé. Pro mě i pro vás všechny. Vlk je jaksi obtížnej trefit. No my se pořád nemůžeme dostat na ten level 10. Fakt, že ne? Tam jsou nějaký další móvé, ale bych asi radši teďko neriskoval. Raději. Tak, máme přežít 5 hodin na planetě. Nice, krásný. Zaříznout, střela ven. Tak, nice, dobrý. Možná by se mohli zkusit, i když... My už fakt jako máme blízko, máme k tomu opravdu blízko. Tak já bych to nechal na díl, vážení přátelé. Snad se na mě nebudete zlobit, ale aspoň to tak zachováme do videa. Když už jsme dneska pár těch levelů, konkrétně 3, skoro 4 udělali. Takže tak, udělali jsme si tady takovou hezkou haciendu. Nice. Co ta černá díra napravo od base? Jaká černá díra? Napravo. Támhle to. To je taková zajímavá věc. Ale to není jeskyně. Aspoň myslím. To není jeskyně. Ono se to fakt spotřebovává. 49. Vidíte to? 49.
49. 48. Ono se to spotřebává, nice. Dobrý vědět, dobrý vědět. Tak, no hele. To není jeskyně. Nebo je? Není. Nebo je? Není. Nebo je? Ne, není. Nebo je? Ne, není. Nebo je? To se dá vykutat. To tady budu týden. Ježišmarja. No tak já nevím, jeskyně by to mohla být. Nevím, jestli to... krokodlak. Nevím, jestli to vede někam dál, když bych se tam prokopácel, ale můžeme to někdy prozkoumat třeba. Co vy na to? Podepři si dům sloupy? Jo, to je pravda. No. Kdo není hloupý, podepře si dům sloupy. Nemám na to teďko dřevo, tak to uděláme potom někdy. Jo? Vážení přátelé, je 9 hodin a pojďme se teda přesunout na Twitch. Co vy na tom? Sejdeme se na Twitchi, zlobiči? Co říkáš na Star Wars Survivor? Jo, dobrý. Dobrý, dobrý. Tak. Quit to Bimbus Bambulus. Tak, vážení přátelé, pojďme se přesunout teďko společně na Twitch. Já vám tady... Pustím rychle nějakou hudbu. Tak. A společně se přesuneme na ten Twitch, jo? Budeme tam pokračovat ve streamu a zahrneme si tam poldu a budeme povídat, budeme kecat. Bude to fajn. Doražte, odkaz máte dole v popisku nebo v chatu. Děkuji za to. Zatím čau čau. A Láďo, na tebe jsem nezapomněl, nevím teď koho napsat do chatu, teda do toho názvu tohle streamu, tak tam napíšu tebe a na Twitchi si mě najdi a když tak to přepíšeme, ano?